2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže ahojte lidičky, to jsem Martin Barťas a dneska je tu se mnou. Je to čau. A dneska si zahrajeme hru Minecraft. Čína. Ne, nechci Čína, vole. Tyhle, tam mám jednu super taktiku. Ty si dáš vždycky sníčit postav a to je jedno. Battleship. Jo, to je Já dobré. teď to jako mám rychle. Tohle mě baví. Já ne. Rychle na střed. Bych rád, ale jsem nějaký bronz. Hej. Taková stěra. Co? Rychle na střed. Rychle zavři hubu. To není ani stěr. A jedno. Ne. Co jsem to chtěl? Jo, bloky. Pro mě stěra všechno. No právě. Oh! Já mám taky bloky, já si to zastavím to tady. Fuck off. Kurva. Martine, dostavíš to? Je jasný. Hej, buzerám to přešel. More, počkej, já podkopu. OK. Lololololololol. Já nemám bloky, abych to dostavil. Počkej, já mám. Na mě se to zase buglo. Jakože mi to jde doleva. No, dobrý. Hej, tak se to rozdělí na ty irony. Co? Ne. Už zase ti to spadlo, kámo. Jak to pade, kamaráde? To by to pade. Já jsem v pohodě. Já taky. Já hraju v pohodě. Já tady jako žádný problémy nevidím na počítači s tím. No já taky ne. Třeba nějak pade Skype, jako celkově ten server nebo tam. Asi jo. A už je někdo na středu. Hej, jak teďka mám znova tovární, od továrního prosím, to mám zase znova. Prostě, Beru goldy. To jsem zbavený můre. Ještě ne, ale beru goldy. Já tady mi to otravuje moucha, která neumí lítat. Blbý, viď? Blbý. Já mám 2 goldy a jdu na ready. Já mám taky 2 goldy. Já jdu na ready, to je víc cool. No, neřekl bych. On už na ně jde klíč, nebo ne? Já nevím. Nebo musím mu pomoct, já mu radši pomůžu. Vždycky, ne, oni ho zabili. Dneska dáme jenom jednu hru. A toto je vlastně naše první video, jako Ano. let's play. No? A na tom kanále uvidíte tutoriály, který bude dělat pan Profík. Martin Barťas. Cože, jak jako profík? Profík. Takže co se vezmeme? A ještě Já ne. bronzy. No ale jako, jak to řeknu jednoduše. Co? What? Teď ten pěkně google. Mě ne. Já mám problém, a dost velký. Jak to? Takže máš velký problém. Aha, oni se zastavili. Bacha, jdou na nás z Greenka. Nahoru chtějí útočit. Ježiš, mi to zase spadlo, kur. Tam nějak to pade furt. A jo? Já jsem v pohodě. Bacha, Greenko jde nahoře na nás. Já vidím chytra nade mnou. Tak kde jsi? Kolem rady pořád. Aha. A když tak já jsem pod jménem Finish Game. No, tam jsme se všimli, jo. Já nevím, kde je ten. Já tady dost krutě killem ty. Kam na nás jde furt Greenko, ty vole, ale já nevidím, jako, že by se nějak přibližoval. Jo, na nás jde Greenko. No, nahoru. Ježiš, já jdu vyřešit. No, toho nevyřešíš, kámo. Video mám nad sebou. Jo, on tě schodí. Ale Kámo, měl jsi to těsně. ne, to neměl těsně. Měl jsi to těsně prdela. No, já jsem mrtvý, jako...
A sakra. Ty Laura ale má. Ne, měl bum tyčku. No ale ty Lauru. Ne, neměl. To do mi sběrá. Když to říkáš vždycky, Já mám stejně fakt ne. ty Lauru. Aj. Ne, stejně. On do mě dal hrozně moc tam za sebou. Kámo! No, mě taky dal. No co? Nic, vy? Ne, neříkal. Prostě mě dal fuck off. Jo. A dobré. Teda pardon. No, já nevím, k čemu to tady jako děláš ty, že nám to je stejně k ničemu. Já si dělám výbavu do národy. Tak půjdeme spolu, počkej na mě. Já si taky dělám výbavu. A bože, už mi to zase spadlo. Hodně blbě to padlo, musím říct. Nevím, Musíte ty celkový centra. možná, nevím. Je teda úplně v klidu. Mhm. Tady vidí čárky všechny. Čárky všechny. FPS, kolik mám FPS? To se podívám. Pade, kámo. FPS, kde to je? Já mám 11, Ten má extra. já mám 11 FPS, protože natáčím. Ještě. Já mám 50 a úplně full grafika nejvyšší. No to já mám taky. Dobře, ty ho máš teď ten pod, znova počítač a máš lepší. Hajlo. Aha. Nebo chceš cítit sílu banánu? Ježiš, jenom to ne. Jak jsou banány zdravé? No právě. Jsi zdravej. Takže ti chytnul ebolu. A nemusíš brát ty. Jdi do prdele. A nemusíš brát ten kokaj. Kámo, kde jsi? Říkejte! Kde jsi? Ebolo na vaší straně. Sakra. Kámo, tady je strašná přestřelka na středě. Neříkej, tady asi kolik. Hodně. Ten se stahuje. Úplně. Jak se snažíš? Ejka. Já mám přitom lagy, fuck off. Pomoz mi, za to. Jde na nás, takže bacha. Veš Zeit. Bereme góly. Bacha, bacha. A sakra, už jsme zase schodili. Na tebe taky spadlo. Blbý, viď? Pojď mi to na armor, vole. Pojď mi ho. Dík, čo? Jaký je? Jedničkově, sásor. To lepší než nic. Jako já to. Co? Ženská blbá, ty jsi snad blbá, vole. Ale proč to tady stavíš, když je to úplně k ničem? Ty królku, tohle bylo hezký knockback. To je asi knockbacku tak 10 bloků. Ne, Bacha, bacha, bacha! Kámo, útočí. já mám. Hovno máš. Bacha, jde nahoru. Já to nepostavil, ne? Dobře, dal jsem ho. Teď on mě málem odkopal. No, on mě odkopal. A teď pomohl. Ty kámo, to mě zase těsně. Mám na luk more. Rushing. Jo, vidím. Jdu ho nějak schodit. Já mám schodil. Kokov. A mám jenom 2 hávka. Já jsem spát přímo. Aha. Easy. Držuš hubu s tímhle. Za první moje hláška a už mi sereš. Už jsme tady teprve 3 minuty a už mě zase sereš. Jo.
Blbý, víš? Hajdl. Počkej, já si můžu udělat krumpáč. Prokopila. Ještě to zase kurva spadlo. Já už na to nemám. Čopr! Ty drogy jsou tu padla. Kurva, spíš padl, ne, až by mě někdo zabil. Drogy jsou prima. Mama. Drogy jsou prima. Mama. Berte kokain. Je to zdravý. Ale fakt? To byl lék? Ale ty chceš lék. Tady máme problém. Bude za chvilku přestřelka. Bude tady válka. Musím tam toho Greena nahoře. Já ti pomůžu. Budu mít zase svůj luk, super. Trojkový, myslíš? Ano. To je nejlepší. Bacha, útočí. Hej, kam stahuju se? Stahuju Minecraft z internetu, ale nebo nějaký videjko. No tak s bohem. Asi koupím trojkový luk. Super. Potřebuji kolik je tam, ty vole. Ne, nemáš 3 goldy? Jeden. Pakov. A jo, já mám 2, ty 1, tak dohromady je to 3. Pane bože, proč jsi mi to musel udělat? A co? Toto mýtické stvoření. Já nevím. Ty vole, už zase. No, tačí. Kámo, rašenku úplně na středu extrémně. Já furt ti to pade. Jo, jasně mě. Tak já se podívám. Já mám čárky všechny skoro, až na jednu. Já mám úplně všechno. Ne, vole, já mám jenom hovna. Nechci vůbec. Nic ne, pomoz mi. Nasrat. No tak díky. To je týmová práce, kámo, tomu se říká týmová práce. Pomoz mi! Ty zašura! Já vím, já jsem taky umřel. Takhle se pomáhá, kámo. Kámo, skoro ho mám. No, takhle nemám. Jsi tam? Hej, skryto. Žiješ? On to tipnul. Prostě to tipnul. Hej, jsi tam? Žiješ? Ne. Mám rakovinu. Lečím kurva rakovinu, nevidíš? Když já měl 14 goldů a trojkový luk. Proč to neřekl dřív? A já jsem ti chtěl pomoct, tak já myslím, že už to přišel. Bacha, útočí zase. Že se útočí, pojďte mi sem kurva pomoct. Ty vole! Ty pomoc. Nejde nic. Tak tě podkopáváš, vole. Měl si říct, ne? Že máš tolik věcí. Bacha, zase útočí. Ty vole, taky jednou dělal. Nezdrhám. Ebolo, kurva. Cože? Vidíte toho debila? Já myslím, že chytneš ebolu, ale tak když říkáš AIDS, tak... Toho debila. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.